Hej, ty nebyle, pojď ty vole. Což to vidí Hana, pičo, mě zabije, vole. Hej, kam šel ten tou kuril, ty vole. Jsi si řekl, že čura. Hej, kam běžel ten Ty tady ukradneme byla, ty to máš prdel. Ne, to bych si asi nedovolil, ne? Dobře jí smrdí, vole. Bajku, pojď, šukej to tam z té strany, vole, to budu šukat tady z té strany. Pojď, hej, pičo! To pičo. Hej, ty spíchal tu špekatou, já? Člověk mám... Taky bych byl nasranej. Já bych byl tady nasranej, ty vole, že by někdo nemosral, vole. Fakt, vole. A i tam má lajkový boty bych to zahodil. Ty pičo, bacha, oheň, vole. Máš to zahodil, ty. Štáky Nike. Kdo tady mluví? Ne, počkej, bráchu, moment, brácha. Ty pičo, ještě jednou mě řekneš, že vole, účastí, vole. Těho má videa, vole, stranek, ty kurvo. Hej, zavolám, počkej. To je operátor. Hej, počkej, bude prdeli. Rozlučit brácha se svým kartou, vole. Jak je to na Vodafone? 777. 6 sedmiček, ne? 7 sedmičky, ne? 2, 3. 6 je málo, vole. 9. 1, 2, 3. Hej, volat. Čiže máš ST2 T-Mobile, vole. To prej neexistuje! Si děláš kozí, ne, vole. Tak počkej, takže 777, 800, to musí existovat, ty vole. To musí existovat, vole. Cool. Kde máš berlu, vole? No, si říkáš, tady se hraje, kurva. Hej, to zvoní. To počkáš sníha. To mám v botě něco, pičo. Ty pič. Ale to prdeli. Vidíš to?